Dobrý den, tak já vás tady vítám teda na další instalmentu informatických večerů ČVOTu. Dnešní speaker je Tomáš Zveřina, technologický ředitel firmy Multimedia Ateliér a jeden asi z kolika 70 lidí na světě, co mají fačku Google Developer Expert. A dnešní topik teda je Dart, Polymer a Web Komponenty. Dobrý den. Omluvte úvodní fiasko. Zdá se to časem lepší. Třeba to vynahradím nějak vám informačně hodnotnou přednáškou. Neukážu vám ty zdrojové kódy, co jsem vám chtěl na tom MacBooku ukázat. Tak pak si budeme muset nějak to zaimprovizovat. Vysilíme. Vyhlásím přestávku a to se nebude bavit, tak odejde. Ale ještě vydržte chvilku aspoň. Dart, Polymer a Web Components Revolution. Web Components Revolution není nějaký sebevědomý, něco, co bych vymyslel já. Oni o tom tak mluvějí, že to je úplná revoluce, jak se to teďka jako dělá a jak se to dělat bude. A v podstatě teda ta přednáška má dvě nějaké jako části. Dart, Polymer. Ne úplně nutně spolu musí souviset, můžete existovat v Dartu bez Polymeru a v Polymeru bez Dartu, ale já mám rád obojí dohromady, tak to vemu obojí dohromady. Tomáš Zvěřina, Google Developer Expert, Multimedia Ateliér, firma naše, a děláme hlavně weby a mobilní aplikace a takové věci. A to má výhodu, že to jsou projekty vždycky na měsíc třeba nebo dva, takže vlastně si na každém projektu můžeme zkusit něco nového. Tak to je docela příjemné. Probereme Dart. Ukážu vám kousek z nějaké zajímavé knihovny StageXL pro Dart, to by se vám mohla líbit a hodit. Pak vám předvedu Polymer. Když tady budu ukazovat, tak ukazujete něco? Polymer a pohovořím o těch web komponentách obecně. Trošku. Tak jo. Tak Dart. Kdo zná Dart? Ví, že existuje teda. Tak asi dobře. Kdo má rád JavaScript a je to pro něj fakt dobrý jazyk, který mu dělá, co chce? 2, 3, 4, 5, 6. No, tak to je dobrý. Tak Dart. By se vám mohl líbit, Dart je nový programovací jazyk, vyvíjí ho Google a kolektiv příznivců. Je to objektový jazyk postavený na třídách. Je to volitelně typový jazyk, vy si můžete vybrat, jestli budete pracovat s typama nebo ne, to je čistě jako na vás. A běhá v takových dvou vlastně režimech. Buď existuje Dart VM a vy si to podobně jako Java bytecode pustíte ve virtuální mašině, a nebo, což aktuálně je pro mě určitě zajímavější, existuje kompilátor Dartu do JavaScriptu, protože ten Dart se hodně používá pro vývoj na webu. Ne, že byste na něm, v něm nemohli napsat třeba server, ale je to něco, co by mělo vám pomoct s tím webovým programováním. Funkce, velký důraz na to, aby se dobře dalo pracovat s funkcema. Přetěžování operátorů třeba z těch jako extremistických věcí, tak to taky jako umí. A používá fousatý závorky a středníky, což se ukazuje, že některým lidem jako vadí. Tak komu to vadí? Tak, ale ty to tak. Čemu je dobrý programovací jazyk, který by měl nějak jako nahradit JavaScript, šo? Na co je taková věc jako dobrá. Co já v praxi svý pozoruju, je, že ta náročnost toho programování se hrozně přelejvá na toho klienta. Tu serverovou část, když mluvím o webových aplikacích, teda, nebo o aplikacích obecně, tu serverovou část vy napíšete poměrně snadno a rychle na nějakou cloudovou službou, nějaký hotový API využijete a je to poměrně snadno a rychle. A hrozný důraz a nápor té práce se přenáší na tu klientskou část, na ten web, na ty krásné kaskádové styly, na tu user experience a musíte programovat a programovat a programovat na tom klientu. Aktuálně vlastně nemáte jinou možnost, než programujete v JavaScriptu. Nemluvím o nativních aplikacích jako Android, iPhone,
nebo nedej bože nativních desktopových aplikacích. Mluvím o tom, kam si myslím, to míří, aplikace kompletně běžící v browseru. No a ten JavaScript prostě, jak si spoustě lidí skutečně nevyhovuje, mě určitě nevyhovuje a teď tady tímhle někoho naštvu určitě a řeknu, že JavaScript bych řekl, že je funkcionální jazyk, který podporuje objekty. Můžete tam psát objektově nějak. A oproti tomu je ten Dart, což je jakoby ryze objektový jazyk, ale naopak se tam klade důraz na to, aby ty funkce se daly krásně používat, a to vám ukážu, a aby to, se tam dalo psát nějak jakoby organizovanějc, jo? Má tu typovou kontrolu, aby se vytvářel nějaký udržitelnější kód. Oni říkají, že JavaScript je prima bytecode prohlížičů. Že to je docela jako dobrý vlastně použít to jako bytecode, poběží to ve všech těch browserech, v podstatě už dneska poměrně stejně. Tak proč to nevyužít a nevzít lepší jazyk a nekompilovat ho do tohohle bytecode? Hello world. Co vidíme na tomto příkladu? Vidíme metodu main, Dart má main, to se osvědčilo z jiných jazyků, takže prima, máme main, tady nebere teda žádné argumenty a vytiskne hello world a pak pravděpodobně teda zavolá to calculator. Z jiných jazyků, z JavaScriptu, z Java byste byli zvyklí, že třeba by se to calculator dalo přilepit pluskem k tomu stringu. Tady to vlastně jakoby udělat nejde, tady se dají sčítat sice stringy, ale už k tomu nepřičtete int. Právě kvůli tomu jako přetěžování těch operátorů, aby tam nevznikl naprostý chaos, tak stringy se formátují nebo lepějí dohromady takhle. No a to int calculate v tomhle případě je funkce, která spočítá, kolik je 6x7. Ten zápis toho, jak ta funkce vypadá, je trochu možná zvláštní, ale proč to tak jde napsat, to vám ukážu za chvíli. Tak proměnné samozřejmě, jazyk musí mít proměnné, jinak to nefunguje. Nalevo je takový příklad, jak se to dá psát. Můžu říct int a je 0 a double b je double 0 a string je řetězec a nějaký objekt r je nový objekt random. A na druhé straně jako druhý extrém, jak bych to taky mohl psát, řeknu, že proměnná d je 1, 2, 3, 4, 5 a proměnná e je new random a nebudu zkoumat to, jakýho typu ta proměnná je a budu doufat, že prostě se trefím a zavolám metodu, která je jako proměnná na sobě má. No a z těch dvou variancí Dart mi dal obě, vy to můžete psát buď typově nebo netypově. Ono se to hodí, to přehlednost toho kódu, někdy třeba si nějaký API vynucuje, že budete mít parametry nějaký a vy víte, že stejně v životě nepoužijete. Se netrápíte tím, že jsou nějakýho typu nebo něco, strčíte tam jen ty názvy a pak se o to nestaráte. Někdy se stává, dokonce v praxi, kdy víte, že dva objekty ve třídě mají nějakou metodu, ale nemají společného předka. To je něco, co v Java by třeba bylo vlastně nevyřešitelné, protože kompilátor by nás nenechal jako to nějak udělat. Jednoduše tady vlastně řeknete, dobrý, tak já budu pracovat bez typu s těma objektama, vím, že tam ta metoda je, já ji zavolám. Kompilátor vás bude nějak varovat při té kompilaci, že možná byste tam ten typ mohli dát, ale nemusíte. Tak ty funkce. Int, calculate, 6x7. Na prvním řádku vidíte ten zápis toho hello worldu a na druhém řádku vidíte zápis, jak by si člověk představoval, že taková funkce se napíše normálně. Tohle je vlastně takový jenom syntaktický cukříček. Vy samozřejmě ty funkce a metody píšete do kousatých závorek a vracíte, kolik je 6x7. A když víte, že ta funkce vlastně je tvořená jenom jedním výrazem, tak použijete tu syntaxi nahoře, a ono to spočítá ten výraz rovnou vrátí výsledek toho výrazu a dost to jako vyšetří místo, až pak ukážu třeba zase nějakým API, jak do té funkce se často používají, že jako callbacky, nějaký události, tak vám ušetří spoustu místa, když to vyjádříte takhle elegantně jednoduše. S těma funkcema je to objektově orientovaný jazyk tak nějak až jako do mrtě, takže ta funkce jako taková je objekt. Čili já do proměnné moje funkce můžu tady přiřadit funkci, která nebere žádný argument a vrací, no teda,
A pak obsah té proměny můžu vytisknout, anebo můžu vytisknout zavolání té proměny, což je ta funkce. Že na tom řádku zde vypíše obsah proměny moje funkce, což je teda closure dynamic. No a na tom dalším řádku očekávaně, že on napíše no teda. S tím se dá krásně žunglovat, když potřebujete tu funkci někde nadefinovat a pak ji xkrát použít znova v různých API callbackích, tak si strčíte do proměny, používáte. Argumenty. Tak, tady to možná bude trošku matoucí, tak uvidíme. Takhle bych napsal enable flex hlavičku funkce, která teda bere dva flagy. Boolean bold a boolean hidden. Dva příznaky. Co když bych ale třeba potřeboval variantu, kdyby to nebylo povinné, ty flagy? Já, kdybych chtěl uvést jenom jeden, tak bych třeba v Javě musel těch metod napsat víc. Nebo, no, nebudu zakázat do Javy. Tady mám dvě možnosti, jak definovat, že jsou parametry nepovinné. První je, že jsou nepovinné tím, že je nějak pojmenovávám. To je na tom druhém řádku. Enable flux a dám to do funkce těch závorek. Tím já říkám, jsou nepovinný a až mě bude volat, tak chci, aby řekl, který ten parametr přesně mi dává. Takže na tom třetím řádku vidíte, jak to pak depovolání potom vypadá. Enable flux, bold, true. A uvádím jenom jeden. Ten hidden nemusím uvádět. Samozřejmě, že ide vývojový nástroje tomu rozumí, takže oni už vám o tom napovídají, jaký parametry ta metoda vlastně má. Na dalším řádku ještě tady ukazuju, jak nastavit ty defaulty, jo, protože když vám nedá ten parametr, tak vy potřebujete, aby byl nějak inicializovaný, a než si tam pokaždý psát, if je to nul, tak do toho dej něco, tak to řeknu už na úrovni hlavičky té metody. To je jedna možnost, jo, že si ty parametry pojmenuju do fousatých závorek, a kdo mě volá, tak řekne přesně, co to po mně vlastně chce. A ten druhý způsob je pomocí tady těch hranatých závorek. To jsou jakoby poziční ty argumenty. Mě nezajímá teda přesně to jméno, protože tam jde o tu pozici. Hej, asi na tom příkladě o mě zavolá, takže řekne message. Ahoj, a už neuvede zbytek. Protože ten je nepovinný. Takže do toho via se strčí mail a mood zůstane prázdný. Jde. A nebo mě zavolá tak, že řekne jak via, tak i mood. A řekne mi všechno, co potřebuji. Pak to API je takový tvárný. Že? Když ten člověk, který to API navrhuje, tak když to udělá dobře, tak vlastně se to velmi dobře potom používá. Mám tady takový krásný příklad toho, jak jsou použitý pojmenované parametry. Tohle je hlavička konstruktoru třídy duration, což reprezentuje nějaký časový úsek, nějakou dobu trvání. No a ta je přesně taková, jo? Takže já když ji pak vytvářím instanci, tak řeknu duration 2 dny, 13 hodin nebo 59 sekund. Jo? Nemusím si pamatovat prostě, že to má 5 nějakých argumentů, jejich pořadí, jo? Který můžu, nemusím vypadat, kam dám nulu nebo něco. Takhle úplně maximálně elegantně řeknu 2 dny, 13 hodin. Nejsou to žádný jako stringy, jo? Nejsou to nějaký prostě. Jsou to identifikátory přímo v tom jazyce, takže moje v tom jazyce, v tom API. Takže říkám, jde, mi potom doplňuje, napovídá, co vlastně můžu použít. Velice praktické. Třídy a objekty. Proč já vám to vlastně všechno říkám? Možná vás to nezajímá, ale spíš vám chci ukázat jakoby ty různé jednoustky a vychytávky, které oni do toho jazyka zanesli. Protože oni mají výhodu, že ten jazyk vytvořili, já nevím, před 4 nebo opravdu před 3-4 lety vlastně na něm začali pracovat.
po tom, co už se jaksi spousta nově objevivších se problémů nějakým způsobem podařilo jakž tak přiohnout a vyřešit, třeba programování asynchronní pomocí Future, různý takový pohodlný věci, tak oni vlastně mohli všechny zakomponovat už do toho jazyka od začátku a je to na něm vidět, že prostě je takový jako novej a respektuje to, co se nově dělá. Třídní objekty. Třída knedlík má vlastnosti hedvábnost, název a jak dlouho byl takový knedlík vařen, pak nějaký nebyl. Takhle byste to v podstatě skoro stejně napsali třeba v té Javě asi. Takhle by vypadalo to, jak napíšete třídu Javě. Takže já udělám knedlík, vlastně knedlík, dám mu hedvábnost, řeknu, že byl vařen po dobu 20 minut a 14 vteřin. Zatím asi žádný překvapení stran objektu. Třída omáčka, a tady už to zase začne být jako zajímavý, je vidět prostě, že to je jako inspirováno praxí. Omáčka je z nějaké suroviny. A když já bych dělal omáčku, konstruktor, tak bych napsal to, jak je to napravo tím bílým. Řekl bych, že konstruktor omáčky bere surovinu. A pak bych napsal, this surovina je surovina, kterou jsem dostal v argumentu. A to píšete dost často, že jo? Jo? Ne? Jo, to se objevuje hrozně často. Tak oni vymysleli jako takovou klikační krásnou zkratku, nebo ukradli, to mě zase taky rozumí. Takovouhle krásnou zkratku, kdy říkáte, jasně, já chci surovinu a bude to ty surovina, nemusím to tady rozepisovat. A pak další zajímavá věc, takovýhle jako tovární konstruktor. Často se používá omáčka svíčková. Se vyplatí udělat vlastně konstruktor, který teda uvaří správnou svíčkovou omáčku. V jiných jazycích byste udělali třeba nějakou statickou tovární metodu, která by tohleto obsloužila. Ale tam vy tak úplně třeba nevíte, co se vlastně děje, jo? Že třeba vytváříte novou instanci té omáčky. Tady new omáčka, jasně přidám parametr, anebo řeknu new omáčka, jaká svíčková. Jo? Takhle můžu definovat konstruktory, když vím, že ten určitý druh toho objektu, ten programátor bude často používat. On rozhodl, že to nebude vytvářený objekt, a bude to prostě vracet asi do toho. Tak udělám solution. Nějak to jde, já teď nevím jak, jo, co jsem teda přesně čekal, že mě někdo bude tady dusit. Nějak to jde. To je nesmysl, pane. To je nesmysl? Jo, to je antipattern. Dobře, se používají ty statické metody pro vytváření objektu, třeba to, abych ocenil programátora, no, uchadl toho, aby odsluhej, jestli se ten objekt vytváří nebo ne. Vlastně dělá nějaký čeky s tím. Možná, takhle získám nevýhody obou přístupů. Možná mít jako víc já žvaním, než kolik jakoby je zatím jejich vlastních myšlenek. Jo? S tím new jsem si možná příliš jako vyhodil kopítka. A není to ten jako pravý důvod. Mně se to na tom jako líbí, mě, ale asi si myslím, že máš jako pravdu, že to není zas takhle úplně to. Nicméně můžu samozřejmě dělat i ty obvyklým způsobem, teda tovární metody. A někde udělat i tady u těchto konstruktorů, že se rozhodne ten tvůrce, že ve skutečnosti ten objekt vlastně je neměnitelný a nemusí se dělat po každý nová instance a ono to potom vrací chvilku stejno. Ale teď už brousím někam, kam já skoro nechodím, protože to vlastně nepotřebuju, tak se pak mrknem, co o tom píšu. A dědičnost v podstatě vícenásobná pomocí mixinu, teda já, když vytvářím nějakou novou třídu, tak jestli moje třída se dělí z nějaký jiné třídy, převezme její vlastnosti metody, já se to rozšířím, všechno krásný. A teď já ale co chci dělit, že ze dvou těch tříd. To je takový obtížně vyřešitelný problém. A v tom Dartu to řeší pomocí těch mixinů. Jídlo, extens, omáčka with knedlík. Na ten knedlík jsou potom kladený jako zvláštní nějaký nároky. Knedlík musí se dědit z objektu, nesmí tam být nějaká větší hierarchie, musí extendovat přímo objekt, nesmí mít deklarovaný žádný konstruktor, musí to mít defaultní konstruktor v rádnech a nesmí to někdy volat super.
V momentě, kdy tohle udělám, tak jsem schopný tady nad tímhletím příkladem vlastně udělat jako jídlo z omáčky, a který ale bude mít i vlastnosti toho knedlíku, že jo? Hedvá budoucí tam je tedy. Zajímavý, pravda, taky se to v praxi ještě nepoužilo. Pardon, pro nás to neznáme, co je super přesně. Je super, že máš jako rodiče nějakou jeho metru nebo jeho vlastnost, chceš říct. No, ale těchto volám rodiče, který ho máš pro tu knedlík. Tadyhle s tím super volám tu máčku. A v momentě, kdy v omáčce knedlíku budu mít jednou stejnou metodu, tak to dělá celá, která se zavolá. Nevím, jestli se vůbec jako zkompiluje. Teda. Tam si nejsou jistý. Nevíš to? To je Google Developer Expert zadar. Neví to, tak jak to mám vidět, já jsem ne, hele, to jsou, chápu jako zájem o tyhle ty extrémní příklady. To je taková jako, jako docela samozřejmá otázka, protože to je ten problém s výsledností činností. Fakt nepochybuju s tím, že se s tím nějak jako poprali. Já jsem to nevyzkoušel, nepotkal, takže vlastně ti neřeknu, a to by mě to nezajímalo, jako to, že tam ta možnost je. Tady mám, až to budu potřebovat, tak to použiju. Já bych se nedělal, kdyby to selhalo už během té populace, ale nevím, hele, nevím. Tak, kde jsem to dělal? Funkce. Tady chci ukázat, jak ty funkce jsou tam tím first class citizen, tomu říkají, hrozně významnou jako věcí. Nadefinuju list stringů A, B, A, B, C, A. Taková konstantička. A pak si vytvořím funkci jen Ačka, která bere string a řekne mi, jestli začíná Ačkem. Ty stringy, to pole jako takový a mapy a všechny další takové jaderné objekty toho Dartu mají hroznou fůru spousty užitečných metod. Například tady je metoda where, která já už se teďka normálně bojím to jako říct zjednodušeně a zase se bojím ale říct to také, jak je to teda doopravit. Řekněme, že ty stringy where, těm předám, ty metodě where, já předám tu funkci, která je aplikovatelná na jednotlivé elementy toho listu. A ta funkce where mi vlastně vrátí jako sublist elementů, které splňují tu podmínku. Čili, když bych to pak tisknul, tak tam bude jen to A, B. Já nemusím tu funkci cpát takhle jako doproměný, já samozřejmě můžu třeba rovnou nadefinovat na tom daném místě stringy for each a šup tam s funkcí, která dělá to, že bere string a udělá print ten string. Nebo samozřejmě to jde právě krásně řetězit to a pět tmhle zvučky, stringy where jen Ačka for each, tak vytiskni, co z tebe vypadlo. Ušetří. To jsou věci, které třeba v Javě prostě jako bych musel psát na buchví kolik řádků jako cvok a přitom je dost jako jasný, co vlastně chci říct. Pardon, na tu metodu where jsou teda nějaké jako přirozené požadavky, že to vevnitř je bůlovský například? Ten list je nějakého typu, to jsou tady nějaké generiky, že to je list stringů, takže pak se po mně chce, abych tomu dal funkci, která bere string a vrací bůh. Jenom můžu? Když se to kompiluje teda do JavaScriptu, tak to se mapuje nativní JavaScriptový metody, nebo to má nějakou vlastní knihovnu, kterou to tomu přibaluje, nebo jak to funguje tady v tom, jestli ten Dart je jakoby jenom transpile do toho JavaScriptu, nebo je to přímo kompilace nějaký? No, ne, je to určitě kompilace. Příklad jenom takový malej, co vím, co tam třeba dělají, je, že Dart hlídá vlastně indexy pole, jestli nepřekračuju index pole, a když tak mě pošle, jako, že teda jako. A JavaScript to nedělá. Že oni vlastně všechny přístupy do JavaScriptových polí mají teda obalený tím, aby například hlídali, jestli nepřelejzám index pole. Já, a to je takový vytržený prostě příklad, co mi utkvěl v pačku, to zaujalo, jak jako teda, to dělají pečně. Funkce. Tak jo, to byly takový jako střípky o tom, jak ten Dart, co by jazyk vypadá. Hodně jsem vám toho ještě zatajil, ale tak na to vy se podíváte na
datlan.org. A takovýhlech jakoby hezkých přístupů k tomu, jak ty věci vyřešit, mají ještě víc. Třeba builder pattern, jestli znáte, že jako uděláte objekt a teď mu potřebujete něco nastavit a další nastavit a další nastavit. Vlastně to chcete jakoby řetězit, tu inicializaci toho objektu. Tak to je zase se začalo objevovat v těch apíčkách tak jako často, v těch různých jiných jazycích, že Dart má přímo jako v sobě. Má operátor dvě tečky a já, když říkám objekt dvě tečky metoda, tak ve skutečnosti zahazuju to, co ta metoda vrací a nechám si vrátit znova zase ten objekt, na kterém tu metodu volá. Můžu vlastně na tohle zřetězit to volání. Vidím všechno, že to je inicializace a že tím nastavím tomu objektu nějaký další vlastnosti. Tak. Koukám, jestli se na mě dívá zase zle. Je to dobrý. No, dobrý, jste dobrý. Nástroje a ekosystém, tak bez toho samozřejmě se pracovat nedá. Takový jako klíčový nástroj v tom Dartu je PUP, což je v principu teda jako command lineová utilita. A ten PUP je konfigurovaný souborem PUP spec YAML, leží v rootu toho mýho projektu a tam já napíšu nějaký meta informace o tom svým projektu, jakože teda se to jmenuje aplikace a jaká je to verze a má to větší popis a kde to má homepage, na jakým SDK běží a pak jaký knihovny třetích stran to používá, což je taky docela hezký, protože jednak s tím pubem jde i vlastně infrastruktura, jak zveřejňovat ty vaše knihovny, které vám přijdu dostatečně zajímavý, tak je zveřejníte open source, jako já nevím, repository nebo co, repozitář. Můžu ty svoje knihovny rovnou publikovat. Pak to má i odkaz třeba, že dobře, mám dependenci na téhle knihovně, ale není to v tom jejich, v jejich infrastruktuře, v tom jejich ekosystému, stáhni si to z Gitu, no, a takový. No a ten PUP build pak teda je řízený tímhle tím souborem. A ne, PUP nástroj je řízený tímhle tím souborem a má různé příkazy, například PUP build teda znamená, dobrý, tak teď mi zkompiluji ten Dartový projekt. PUP serv je takový vývojový mod, teď mi teda pust ten můj projekt, já nahuť lokálně web server a já si to budu ladit přímo na tobě. PUP get znamená stáhni teda dependence, PUP upgrade znamená prosvišti mi tady ty moje dependence, mrkni, co se dá poupgradeovat a upgrade mi to. A pak ten publish, který říká, to je fakt super projekt, strč ho do toho jejich repozitáře, ať všichni ostatní taky můžou tenhle můj skvělý projekt používat. Samozřejmě, to tady nemám, jo, samozřejmě teda potřebujete ještě nějaký ide, že jo, v něčem to musíte psát, tak jednak teda, tak samozřejmě ve výjeku to můžete psát, není žádný problém. Z toho dartlang.org si stáhnete Dart editor, což je nad Eclipsem postavený prostě editor specializovaný jako pro ten Dart, může, nemusí, nepoužívám. Má to plugin teda i nevím, pro Eclipse, nebo pro IntelliJ IDEA, používám já. A to by mohlo být možná tomu Dartu vše. Když se zanořím teda dál, jo, má tu někdo třeba k téhle kapitole dotaz? Kdybychom se na to podívali? Ne? Jaký používáte vývojový prostředí? IntelliJ IDEA. No tak je nějaká community verze asi, já nevím, já jsem za to zaplatil. Mají nějakou community edici a já nevím, jestli tam fungují teda tyhle ty dartový pluginy. A na ten Dart platit nemusíte, jo, tam si stáhnete od ní ten. No já píšu hodně v té Javě, takže to dělám v té ideji a k tomu mám plugin jako teda, že když píšu Dartu, tak Dart. No. To je možná drobnost jako řešení IntelliJ, tady máme na ČVT k dispozici zdarma. Tak, to byl ten Dart, první taková polovina.
Teďka ta druhá bude už o tom, jako co je tam za knihovny zajímavý třeba. A začnu takovou jako ukázkou, a teď to začne být takový jako improvizovaný, protože se nám nepodařilo teda připojit ten můj noťas. Ne, to není správný. No, tak tohle bych vám bejval ukázal jako naživo. Jo? To je taková webová stránka, kdy na těch vahách tam leží nějaký diamanty a soutěžící měl uhodnout, kolik oblíbených jeho čokoládových tyčinek vyváží tu hromádku diamantů a vyhrál by pravý diamant. Jsem psal asi před rokem a půl. Kdybych vám to býval mohl ukázat, tak byste přísahali, že to je ve fleši, jo? Ale pochopitelně ukazuju to, protože to ve fleši není, je to napsaný nad HTML5 jako kanvasem, ale protože nemám rád ten JavaScript, tak jsem na to použil knihovnu StageXL. Ukážu krátce, jak taková knihovna StageXL vypadá. A ta je právě v tom darku. Jestli je nějaká část jakoby, toho dartu skutečně už provozní nasazení plně ready, třeba ty mý klienti to jako chtějí, že? Oni chtějí tu flashovou hibaturu, ale oni chtějí na tom iPadu, což jako, jak se to teda má. Tak dart StageXL, je to takovýhle polopatický v podstatě. Jestli ten flash nějak znáte, tak vlastně se to hodně podobá to API, protože ten člověk to psal s tímhle záměrem. No a já do HTML vrazím Canvas, řeknu, Canvas má nějaký ID, to se mi bude hodně pozit. No a pak v tom dartu si pro něj teda sáhnu, udělám objekt stage z toho StageXL, pustím nějakou renderovací smyčku, to už není zase tak všechno zajímavý. No a pak pracuju prostě s geometrickýma objektama, dám tam shape, dám tam bitmapu, dám tam sprite nějaký svůj těží. A mám k tomu takovýhle jako jednoduchý API, kdy teda pozicuju ty objekty X, Y, teda podpora animací. Přehrává to zvuky, který ty bych vlastně mohl pustit. Není to zásadní. Přehrává videa. Dobrá věc. Napsal jsem na to jakýsi tutoriál na zdroja.cz, takže i pokud by někoho zajímala, nevím, tvorba her jako HTML5, tak tohle si myslím, že je docela zajímavý směr, zajímavá kniha. Tak, Polymer a Web Components Revolution. Já. Tak. HTML je jazyk, kterým vy píšete primárně vlastně dokumenty. Tomu to vlastně jako původně bylo určené. Já řeknu odstavec a nadpis a ono se mi to krásně vykreslí. Že? A až tam začne objevovat nějaký takový zajímavý nový elementy, jako třeba tady form a select. Jako. A ten vlastně, ten select obzvlášť z toho jako nějak jako vyčnívá. Že? Já napíšu pár HTML značek, ale v prohlížeci se nakreslí nějaká interaktivní, složitá prostě komponenta, kde já si můžu vybírat, kterou část Evropy chci obsadit. Ono něco udál na serveru, že? A má to takový zvláštní, řekněme, postavení. Je to tak jako k zamyšlení, jak to, že některé elementy vlastně teda jsou jenom takový, že dokument nějak to naformátuje, a pak jsou elementy, které jsou takhle složitý. A jestli by třeba nebylo vlastně zajímavé mít možnost si takovýhle elementy psát jako vlastní, ne? Je tam ten select, ale co když já chci něco složitějšího? Je tam form, ale ta form tak jako není dost věcí, třeba bych chtěl něco jako udělat ještě složitějšího nebo něco. Řekněme, že máme nějaký server.
REST server s RESTovým APIM, kdy já, když postnu na server.cz/přihlášky tadyhle ten JSON, tak ono mě to zaregistruje, přihlásí na nějakou zajímavou přednášku večer. Nebylo by ono pěkný, kdyby jsem já mohl ten formulář napsat jako obsluhu toho formuláře, obsluhu toho serveru napsat tak nějak jako třeba bez programování, protože to budu psát na tom serveru, těch apíček bude několik, že jo, bude přihláška a pak tam bude, že si chci ještě zarezervovat oběd a pak, že chci ještě tohle, těch api bude spousta a budou všechny stejný, všechny budou restový, aby postnul tam nějaký JSON objekt a bude hotovo. No, mohlo by to vypadat třeba takhle, že nepoužiju form, ale řeknu, že to je rest post, takže to má poslat nějaký objekt jako přihláška tam a to bude len. A normální input se nelíbí, protože prostě já chci pěkný input a hodnotu toho inputu chci, abys mi vkládal do toho objektu, do jména a e-mail do e-mailu, pak chci nějaký pěkný buton a když to všechno proběhne fajn, tak mi zobraz, že to proběhlo fajn. Tomhle bych jako vlastně nemusel zase tolik toho programovat, ne? By mělo jít tak nějak jako samo. A teďka, já vám ukážu demo právě, jak já vám ukážu demo, když nepřipojím tuhle tu věc. Tak, teď bych býval pustil to demo. Vy byste viděli behold, mocný polymer, prázdný ten input. A jak já bych do toho inputu psal, tak jak by se objevovaly ty písmenka v tom inputu, tak by se objevovaly v tom original. A v tom reversed by byly reversed, je obrácen. A byste se divili, jak to funguje, jaký je to zajímavý, jednoduchý příklad. Tak to si zkuste představit a já vám zkusím ukázat, jak taková věc vypadá v těch zdrojácích. Ne. Já neumím ovládat Windows, to je můj velký problém. Třeba manželka odmítá jako uznat. Tak, takhle to vypadá, no, ten zdroják. Nejsou tady žádné inputy, není tady žádný original, není tady žádný reverse, není tady nic. Je tady celkem rozumná hlavička nějaká, pak jsou tady divné jako věci, jako že importuju do sebe nějaký jiný HTML. A pak je tady main app, což je nějaký element, který si nemá obdoby v HTML, že jo? A tomu dávám titulek behold mocný polymer. A jelens to není zase tak zásadní, to psalo si tři řádky kódu a spouští to ten polymer jako takový. Veškerá magie, tady ten interaktivní krása, se odehrává tady jen v tom tagu main up. Kde já ho mám? Ne, tady. Co to main up? Viděli jsme, že to importuje main up. Vidíme to tady? Takhle vypadá ten main app soubor, který to importuje. Já píšu HTML dokument, na začátku řeknu naimportuj mi sem main app, což je tady ten HTML soubor a v něm je toto. A tady už vlastně trošku vidíte, možná, že se to blíží k tomu, jak se tady básím o těch selectech, co současně nějak jako vypadají a mají ještě nějaké zajímavé chování. A to je jako to, co já potřebuji udělat. Potřebuji si nadefinovat element nějaký, svůj vlastní, který bude nějak vypadat, což já tady prostě popíšu tím HTML, to zase samozřejmě jiný kouzla, jako já k dispozici nemám, než HTML. A pak k tomu dodám nějakou tu logiku, něco si tady naprogramuju. Tím já spojuju teda tenhle ten nový element s nějakou darký knihovničkou, s nějakou darký třídou. Mrknu na to, jak vypadá ta jen vedle. A to bude teda... To bude něco. Naštěstí je ten příklad velice krátký.
Hejte, už tam skoro jsme. To je opravdu tragédie. Ještě musím říct, že Google mě neplatí, nejsem jenom zaměstnanec a nemůžu mě vyhodit, kdybyste se na mě tím stěli. Já vám co můžu. Tak, teď to máme skoro pohromadě. Máme kus toho HTML a tady to máme logiku. Tady si všimněte, že já teda tomu polymeru extenduju polymer element a tomu polymeru ještě říkám, hele, já, aby bylo jasno, já patřím k tagu main up. Mám tady tři vlastnosti a jednu metodu. Vlastnost titulek, vlastnost originál a vlastnost reversed. Titulek je published, reversed je observable a originál observable. To jsou nějaké anotace, které asi taky znáte z jiných jako jazyk, které říkají metadata. Při tom polymeru nějak má hajit s tím pracovat, tak jak polymer vymyslel, že s těma věcma bude pracovat. Tak uložit, abych to pak nemusel dělat znovu. Jak to otevřu? Tam neopěru přímo nějak prostě. Titulek si pamatuje published. No, to já říkám vlastně tady rovnou, jakoby, jo. Můj tag má jeden atribut, který já vypublikuju published ven, a kdo mě volá, tak to je prostředek, jak mě může parametrizovat. Dal mi titulek. V tom demíčku bylo, že behold, mocný polymer titulek. A pak jsou tady ty další dvě. Pro mě na original, kde je ten original text, tady je znova original použitá a tady je ta pro mě na reverse, kde je ten obrácený text, který, jestli jsme si všimli, se obrací v té metodě reverse text. A to je všechno, co já jakoby vlastně musím napsat. Děje se tady několik jako automagických prostě věcí. Jednak teda ten templateovací jazyk nějaký, který já tady určitě mám, tohle není žádný HTML. To jsou tyhle ty mustache dvojitý složený závorky. Já pracuji v kontextu toho svý třídy, toho svého objektu, ve kterém se nacházím, ten main up. No a když napíšu pousatá, nejenom proměnné, tak jo, tak on ví, že to je nejenom proměnné, tady má zobrazit tu hodnotu, mohl bych tam dát něco. Tady zase mu říkám, prosím tě, na událost, klávesa nahoru, zavolej moji metodu reverse text. A tady říkám, value toho inputu spojit s proměnou original. Co napíše do toho inputu, tak ty promítni do té proměny original, a naopak, co bude na začátku té proměny original, tak to ty zobraz na úvod v tom inputu. Znáte třeba Angular nebo něco takového? Kdo zná Angular? No vidíte, tak pro vás to asi není tak nový, ne? Tohle to je vlastně, nemlich to samé. A pro vás ostatní, tomu říkají jako two-way binding, a teď já opustím asi ty nejistý vody improvizovaného dema. Dobrý. Nejistý vody opustím. Pardon, tam je, bylo v tom kódu dátovým, že je to text a to, no, to original a to reverse jsou observable. Tak to znamená právě to, že oni se smějí jako dynamicky měnit na volání tohle on key up nebo něco. Ne, ty observable to znamená, že two-way binding. Já se k tomu vlastně dostat. Tak jo, řeknu přesně, co jsou ty observable. Tak teď, co to je ten polymer? Teď jsem měl jako snahu ukázat vám, jak vznikne nějaký polymer element. Je to kus HTML pomocí pousatých závorek. Já se odkazuju na nějakou dartovou třídu. Rozdělil jsem to do tří takových jako kapitol. Využívá, přináší a tlačí. Využívá technologie Shadow DOM, HTML Imports a Custom Elements. Přináší polyfill, framework, nové elementy, něco, čemu říkají tu vědění. A tlačí
za podezření znovu použitelnost a skládání nad dědičnost. To, co využívá, to jsou vlastně standardy. Ty jaderné věci, na kterých ten polymer stojí, jsou V3C standardy, pravda, jako jsou to spíš ve stádiu draft. Ale třeba Chrome je vlastně už jako umí, protože se rozhodli, že je tak super, že určitě budou mít Shadow DOM a tenhle import. Shadow DOM vysvětlím podrobněji, co je, protože to je celkem zajímavý. HTML import je to, že můžu na začátku na importovací fragmenty vlastně HTML nebo nějaký závislosti své. Custom Elements je standard, jak vytvářet nový elementy do toho domu. Co ten polymer teda vlastně má? Přináší je, že tohle to všechno zabalí do nějakého frameworku, takový to moje třída extends, polymer element, jasně, polymer element je něco z toho frameworku, je to jejich představa, jak správně ty custom elementy organizovat, jak si je správně jako vytvářet, jak to postavit. Jsou i jiný frameworky, a teď z hlavy řeknu jméno jedno z nich, který vám umožňují podobnou funkci, jo? Definovat si vlastní HTML elementy a pak s nimi pracovat. Polyfill, to je o tom, že prostě to Shadow DOM HTML import custom elements, ty prohlížeče to jako neumějí, tak Polyfill je takový prostě šílený kus JavaScriptu, který je to jako naučí, za dost jako dramatických okolností, naučí Explorer teda rozumět Shadow DOM nějak. Polymer současně jde, co? Polymer jde i s nějakýma hotovýma elementama, takový to paper input, co tam bylo a takový další. Tak to vlastně s polymerem rychle získáte jako znovu použitelné pěkné věci. A pak tady je ten two-way binding, což je jejich teda způsob, jak mapovat model do domu, a v paměti objekt, který má nějaké vlastnosti, já to potřebuji nakreslit v tomhle HTML, udělám to tak, že udělám fousatý závorky a napíšu vlastně mail, že ty jsou proměny a ona se mi tam objeví. A observable, anotací říkám, dobře, ale to mi ještě nestačí, sleduj ji a když se změní, tak to hned do toho domu taky promítni. Jak se bude měnit, hned mi to v tom domu reflektuj. A two-way binding je to, protože to funguje ještě obráceně, když to jakoby použiju v inputu, input value, tak když ten uživatel tu hodnotu začne měnit přes ten input, zas to cpí zpátky do toho modelu, do té paměti, takže takový to jako vyzobávání proměnných prostě z nějakých inputů nebo z nějakých parametrů vůbec nemusím dělat. Vlastně se to hned objevuje v paměti v tom objektu a když se rozhodnu, že jako vlastně to jsou fajnové změny, zvaliduju si je, nevím, všechno, tak je můžu vzít, poslat na ten server a ušetří to dosti práce. No a tlačí to zapouzdření, to jste možná tak trošku tam vlastně taky viděli, a když byste se ošahali, abyste na to přišli velice rychle, ono to má hrozně omezenou jakoby možnosti, jak těm elementům něco narvat. Element vypublikuje nějaké své atributy, řekne, já jsem main app a mám atribut titulek, do něj vy napíšete behold my polymer. A to je jakoby všechno, co vám dává. Pak může vyhozovat nějaký události, dejme tomu. Ale vy vlastně, je to koncipovaný tak, vy jste se do nich moc jako nevrtali. Zapouzdření a aby ten element fungoval soběstačně. Tím jde hrozně jakoby ruku v ruce s tím jde ta reusability, kde vy skoro ani to nemůžete psát jinak. Vy prostě vás to opravdu nutí psát si ty elementy tak pěkně, aby příště jste je použili znova, aby nebyli závislí na ničem dalším z toho aktuálního, na čem děláte. To se mi na tom vlastně líbilo, je to jakoby možná limitující, nevím, ale z vás to prostě ždíme jako praktický znovu použitelný jako výsledky. No a composition, no, můžeme ty elementy jako dědit nějak mezi sebou, jako, ale je to vlastně takový hrozně nepohodlný, že místo toho, abyste teda nějak rozšiřovali ty elementy, tak je děláte znovu použitelný a místo toho je skládáte do sebe. Což jsou takový jako designový principy, jak to celý psát. Tak, polymer. Já se obávám, že to mohlo být možná trošku matoucí a že z toho třeba někteří z vás nejsou zcela úplně moudrý. Třelte nějaký dotaz, něco dovysvětlím nebo nedovysvětlím třeba.
A čemu je to dobrý? K tomu dělení těch komponent, je to teda možná, když má nějakou komponentu, dejme to třeba někoho jiného, je to třeba něco, co se může použít, ať si to jako rozšířit to nějaké svoje prvky, je to teda možné, jako, že to si vlastní komponentu a tam nějak jenom rozšířit? Je to možné, no, je to možné. Jako je to přijde tak prostě nepraktický. Takže u těch tříd je to jednoduchý, že jo? Ten váš element extenduje ten jako element jeho. A u těch templateů, jakoby, teďka jak to s tím vlastně udělat? Jako jak vyextendovat kus HTML? Jakože jo, můžu to něčím obalit, ale dobrý, a co když já chci zasáhnout do toho, tak musím teda celý ten jeho template vlastně vzít a ten potom jako modifikovat. Je to takový, jako, že to není úplně prostě, a stále není řešitelný, teda si myslím. Koho zajímá, k čemu je to dobrý? Nikoho teda. Dobře, tak mi to řekněte vy, k čemu je to dobré? Tady je ten přístup, nebo tak dotaz? Já si myslím, to, jaký je rozdíl mezi Polymerem a Angularem, teda když to tady zmíním. To by je nějaká klíčová změna. Já ho moc neznám, Polymer. Polymer je hodně takový puristický, ten jde o tom, aby to byl prostě ultimátní nejlepší nástroj na tvoření webových komponent, na prostě tvorbu nových tagů. Pak ukážu nějaký příklady, jako si prostě můžete teďka už stáhnout tag, který něco dělá. Ten Angular je takový komplexnější framework asi na to psání těch webových aplikací. Jo, on vám vyřeší, že jo, routování a další věci, nevím přesně, jako... Třeba nějaké cykly nebo něco takového Polymer, jak to províte? V těch templatech to máte taky, no. Ty templaty mají prostě instrukce if a nebo prostě repeat, to je skoro stejně jak v tom Angularu teda. Jenom, že ten templatovací jazyk, kterým vypíšete tu prezentační část toho elementu, tak ten má nějaký podmínky, nějaký řídící bloky a tak. Takže rozdíl jsem takový, řekněme, backendu, tak je to. No, tak ten Polymer skutečně dělá jenom ty elementy, když to ten Angular, on jakoby hodně... On řeší ten problém s tím JavaScriptem tak nějak jako z druhé strany, že vás nutí nějak s ten kód vlastně rozumně uspořádávat, jinak jakoby vám to nebude třeba fungovat, nebo prostě vnese vám do toho nějaký řád. Což je podle mě jeden z těch hlavních tragů, proč je úspěšný. Než by byl špatný, proč by byl dobrý. Někdo? Další? Si to dobře rozumím, tak třeba jako naivní praktický příklad, který by mě napadl, je, že já si udělám element, který je textový field na input e-mailu a jeho součástí je metoda, která kontroluje, že to je validní e-mail a nějak vysvětí se červeně, když to není validní e-mail. Něco podstatě... to pak už je jako element a ten používat všude ve všech formulářních interakcích. Jo, akorát dneska už se nám psat input type e-mail. Jako, a už to jsou. Ale jo, je to ten příklad, že na takovéhle věci to třeba použije š, ale ukážu nějaký třeba mocnářtější ještě příklad. Shadow DOM teda, to je taková zajímavost, že teda nalevo mám ten DOM, Document Object Model Strong, prostě těch tagů, který se do sebe nořej, a to HTML má head a body má spoustu divek typický v sobě a prostě strong. A teďka taková zajímavá myšlenka, že by ten element vlastně pod sebou mohl mít takový jako podstroveček, ve kterém by si sám rozjel nějaký svoje, ale zapouzdření právě, myšlenky, co on chce prezentovat. Jako ten main up tak, co kreslí tu vyhol, tak ten samozřejmě obsahoval spoustu HTML tagů, že různý péčka, inputy a takový jako, ale to není něco, do čeho bychom mu chtěli jako zasahovat. My ho necháme, co to udělá, jako chce. Že když potom vy takový element použijete v HTML dokumentu, tak jakoby přímo v domu toho dokumentu vy najdete ty vaše objekty, jo, vedle toho div element a paragraf element, tak vy najdete váš element, který taky se dědí jako z nějakého společného předka. A v podstatě jeho děti jsou ty, co jsou do něj případně vnořený. Nejsou to ty péčka, líčka, to, co je v tom jeho templateu, jestli to vysvětluji trošku zrozumitelně. Tam snaha o tu maximální jako zapouzdřenost. Když já udělám, nevím, na takovýmhle dokumentem jQuery, jako zavolám selektor, obarvím mi všechny péčka do červená, tak toho šerovnou se to nedotkne.
Jo? Ty tagy vlastně zůstanou tak, jak jsou. Ty já zvnějšku jakoby nezmění. Nicméně je to samozřejmě taky, je na to nějaký zvláštní CSS selektor, protože je jasný, že lidi budou chtít jakoby si nějak upravit vzhled těch tagů, tak jo, když jim ho chtějí, je zvláštní selektor, jak se jako prostřelit dovnitř do toho shadow domu a obarvit ty prvky tam. Ale to výchozí chování je, že skutečně ten element je zapouzdřený, oddělený, nedotknutelný svým způsobem, nemáte jakoby možnost to příliš rozbít. Až když víte, že to fakt chcete a víte, co děláte, tak jakoby jo, ostruhat ho můžete. Shadow Doom. Dobrý sluha, ale zpá. Příklad takových komponent. Tak například, a to jsou věci, co jsou ke stažení, která až na ten nemá úplně. Ten jsem ještě nezveřejnil. Flag ikon klíč Korea. Pokud máte potřebu zobrazit na stránce korejskou vlajku, tak nějaký nějaké pengečka řešit prostě. Na importuju flag ikon jako. A řeknu, jasně, klíč Korea. To je něco, co v tom Dartu tak úplně ještě nefunguje. Polymera, což jsem zapomněl říct, původně vzniká v JavaScriptu, ale protože zase to píšou lidi jako z Google, tak paralelně v tom vlastně vzniká Dartový jako wrapper, kdy teda nepoznáte asi rozdíl prostě, nebo nevypadá to nějak jako nenativně prostě. Je Polymer a Polymer Dart, já používám Polymer Dart, protože Dart, kdo je spokojen s JavaScriptem, použije Polymer jako JavaScriptový. A ten má tu možnost, že to jakoby zvládá dynamicky, aspoň doufám, že nekecám, že přímo jakoby na stránce si naimportuju úplně cizí tagy a ty pak jako použiju. V tom Dartu to tak úplně teďka nejde, protože ten Dart dělá takovou to hroznou věc, nebo já to chápu, proč to dělá, ale to taky jako dost divoký. On sjede všechny ty polymerové tagy a vlastně naskládá do té vaší stránky jako aby, nevím co, minimalizoval počet dotazů, aby měl jako na serverech jeho requestu na stažení nějakých zdrojů, aby měl všechny ty zdrojáky určitě prostě zkompilovaný a zminifikovaný, tak on to stejně vlastně musí dělat. Já tam chci diskuze, tak řeknu, tady mě dělí diskuz, comments a všup jsou tam a ten výsledek je takový jako čitelnější, bych řekl udržovatelnější. Zajímavý. A tady příklad elementů řekněme sofistikovanější, který jsem si musel ale napsat sám. Já mám, když dělám nějakou single page jako aplikaci, tak vlastně pomocí jakoby toho, co se odehrává ve window location, já chci třeba za hashítkem prostě, tak já chci měnit obsah celé té stránky a protože jsem jiný člověk, tak nechci příliš se jako předřít, tak jsem si udělal komponentu MA router. Ta dělá to, že se navěsí na ten stavový řádek, no adresní řádek prohlížeče, poslouchá změny, co se odehrává za hashítkem. A když tam najde, že tam je lomeno stránka 1, tak všechny ty elementy, které neodpovídají tady hanský routě, tak on jakoby schová. Takže celý ten druhý div, ten MA router zahodí, nebo zahodí, schová. A zobrazí ten div, který je první. Jo? Když se změní na stránka 2, tak mizí první, objeví se druhá. Příklad něčeho, co je řekněme takový jako nezobrazuje to korejskou vlajku, ale dělá to něco, co je jinak vlastně docela pěkný okrus jako nějak dělat. Jo? A já ten tak samozřejmě je teda úplně maximalisticky znovu použitelný, ten nemusím nějak konfigurovat, nemusím mít žádný jako atributy. A už jednou ho takhle napíšu a teď ve svých aplikacích jenom tím markupem, jenom prostě tím, jak píšu to HTML, tak už říkám jasně, prostě tady to divko bude vidět jenom, když ten uživatel chce stránka 1. Příklad takový, jakoby složitější s tím polymerem, jak jsem říkal, jdou i zajímavé elementy, které můžete vzít a použít. Core elements a paper elements. Paper Elements je implementace toho hlubýho materiál designu, jestli jste zaregistrovali, že mají takovou jako user experience, prostě názor, jak ty aplikace mají vypadat. Každý má názor, že? Tak to implementují těma Paper Elements a k tomu mají sadu nějakých jako jaderných elementů. Ty všechny jsou použitelné a tohle, co tady jakoby je, je kostra, řekněme, nějaký vaší sofistikované aplikace, která vám dělá spoustu peněz.
ale nemusíte tu kostru, nebo nemusíte se tady s tím uživatelským rozhraním vůbec zlobit. Oni vám dají tagy, HTML tagy, který vám udělají to menu vlevo a udělají vám to, že když si tu stránku pak zobrazíte na mobilu, že tady, tak to menu jako responsivně schovají, ale místo toho se objeví tady to hamburger menu, na který když klikne, tak to menu zase jako objeví. To všechno uděláte jenom tím, že to prostě napíšete do toho HTML a importujete si ty core elementy a chvíli budete nadávat na to, že dokumentace není dostatečná, zatím není, ale to developer preview, ještě to, co vám tady popisuju. Nedávejte to nikam jako na ostro. Developer preview. Ale použitelné to je. A co tam ještě máme? No, mají tam i nějaký postru toho přetínání, jak teda se tady v tom menu, že se přetínám, tak se mi tady mění ty stránky a tak. A kvůli tomu, abyste udělali takovouhle responsivní nějakou aplikaci kostru, něco, tak zatím jste programovat vůbec jako nemuseli. Tak. Jo, příklad, jak to zhruba vypadá, no, po tom použití. Například řeknete, tady bude core header panel, a v něm bude toolbar, což bude ten horní řádek. A pak tam bude nějaký hlavní obsah. A ten bude pod tím toolbarem a bude to vypadat krásně. A máte tam, jako je core header panel, tak je core drawer panel, jako se šuplíkem panel, ten dělá takovýto responsivní zasouvání. Ty se směješ, protože jsem zatel spoustu těch atributů, které tam všechno musí napsat ještě, aby to vypadalo, jak chceš. Ale v principu to napíšete takhle. No a tím myslím, že jsme se jako prokousali nakonec. Tak, tady je spousta zdrojů, kde teda jako pokračovat dál. Dartlang.org, pokud vás trošku vůbec zajímá psát pro web něčem jiným než jako JavaScriptem, tak máte vlastně co, tři možnosti. TypeScript, CoffeeScript, anebo Dart. Dart prostě to bere jako z gruntu úplně úplně nově, úplně správně. Pokud vás zajímá psaní her nebo nějaký vizualizace, 2D, tak StageXL.org, pokud vás zaujal ten Polymer, tak PolymerProject.org, kde to najdete? Od aspektu, o tom teď se dostanete do toho Dartu. WebComponents.org se obecně zabývá jako tím, co to jsou komponenty, jak se to má dělat. CustomElements.io je takový repozitář právě z použitelných elementů, který si můžete jako strčit do svých stránek. A na YouTube, kdy budete hrát Polycast, tak tam tady z Google vypráví o tom, jak se ty elementy různě používají. Pokud vás z toho nezajímá vůbec nic, a zajímá vás jenom nějaký webový programování, tak aspoň tady, že to bylo pět rok, si jestli neznáte, je velice poučná stránka se spoustou materiálů o tom, jak se to v tom HTML5 má správně dělat. A teď nemluvím o Dartu, nemluvím o Polymeru, ale čistě prostě o tom, co HTML5 co má. Tak, no, tak. A otazník symbolizuje, že máte prostor ještě na další dotazy. No, jo. Já to vezmu ze široké. Google chvíli se kasal tím, že ten Dart protlačí do všech prohlížečů a že to bude pecka, všichni budou JavaScript. Nebo to tak jako z dálky vypadalo, což je to možná jako, to by nešlo. Ale mají Dart VM pro prohlížeče a mají speciální edici jako Chromia, Dartium vlastně, který v sobě má to Dart VM. Takže minimálně nemusíte to právě třeba kompilovat, ten Dart, rovnou to běží v tom Chromium a jo, dají se tam prostě strkat jako breakpointy, které vlastně jako děje a tak.
Ovšem i tak se prostě teda, developer preview prostě, no tak se stane, že to pustíte, objeví se bílá obrazovka a vy teď nevíte úplně přesně, protože všichni mlčejí. No, to se taky prostě někdy stane. Chápu, že jsem dotaz odpověděl částečně. Jiný? Nějaký? Dotaz? Je to náročnější. Já třeba mám nějakou takovou knihovnu jako JavaScriptovou na nějakou specializovanou úlohu, která teda jakoby to vlastně opravdu jako propojuje napříč tím Dartem, že z toho Dartu zavolám nějakou její funkci a dávám jí callback, který ale je Dartovej, ona pak běží v JavaScriptu a pak se mě vrátí zpátky do toho Dartu. Jakoby udělat to jde, existuje prostě možnost volat z Dartu JavaScript a naopak vystavit Dartovou funkci jako JavaScriptovou funkci, je to. Ale taky to není úplně optimální, takže byste si jako s nějak velice jednoduše prostě smíchal Dartovou aplikaci a k tomu nějaký jQuery třeba nebo něco, tak trošku to jako vymění to úplně takový. V podstatě spíš povinnější buď to nebo to teda. A dá se v tom dát VM teda psát backend i jakože něco jako je třeba teď na tak. Jo. No, Dart VM teda běží, nevím, na čem všem, na všech možných platformách, tak na Linuxu, na Macu, na Windowsích to bude určitě. Bude. A jo, dá se napsat jako aplikace command lineová, ono to má ten main, že jo, no tak prostě to pustí ten main. Jediné, co vlastně teda musíte jakoby si ohlídat, je, že nebudete používat tu část Dartu, která přistupuje k HTML tagům, jak jste třeba zvyklý, nebo která je optimalizovaná pro použití browseru, protože to nebude jako fakt. Ale jsou knihovny, jak napsat jako webový server vůbec, jak nějaký MVC a takový. Takže třeba něco jako je třeba v JavaScriptu, že se napřed knihovna, která bude funkční jak na serveru, tak na klientovi. No, to je. Ale to třeba nedělám, protože prostě ta Java na tom serveru mi furt přijde jako taková obtížně jako překonatelná, tak jsem celkem jako spokojený s tím, že mám na serveru Java a klientů v tom browseru Dart. A v tom Dartu se třeba neobtěžuji nějakýma objektama, ale prostě pracuji tam jenom s těma mapama. Ten server mi pošle ten JSON, já ho upravím, pošlu ho zpátky, a jestli to je objekt nebo není objekt. Já si to zvaliduju tím markupem v tomhle temele a server to jeho problém, aby nepustil nějaký totální povědění. Je to tak? No. Tak jo, no, to je, kolik jich ještě bude těch dotazů? To je možná někteří chtějí domů, a jim to blbý, když teď jde domů. Co týče nějaké zpětné kompatibility, mluvíte o nějakém tom polyfilu, ale jakože, jak nějak zpátky dozadu to jde, jestli to nějak řeší nějaké situace, kdy prostě není dispozici JavaScript, jestli to nějakým způsobem vygresí nebo pojednáte. Když není JavaScript, tak se nestane z pohledu Dartu jako vlastně vůbec nic. Tak vy akorát asi celou můžete tam dát nějaký alternativní obsah, který se teda skryje, až zjistíte, že fungujete, ale to je tak vzácný asi případ, že já bych se tím netrápil. Mají třeba tak, jako flash of unstyled content, takže než to celý zinicializuje, tak tam to je vlastně jako nějaký divný. Tak jakoby mají nějakou jednoduchou podporu, jako tohle to bude zabránit, aby se to objevilo, až když je to všechno je teda inicializované. A jde to dozadu, myslím, Explorer 10 a dál, Dart jako takovej, ten polymer, asi taky teda, bude teďka na stejně. Tak jo, tak já vám děkuji. Já vám děkuji, že jste vydrželi ty improvizované okamžiky. Doufám, že jsem vám všim neznechutil tyto vkusné technologie a zase někdy příště.